2 roky na YouTube, to je něco, co si neumím představit. Je to neuvěřitelný, jak to rychle uteklo. A za tu dobu to vznikla tak skvělá komunita. A já děkuju právě vám, že mě podporujete, ať už podobě lajků či komentářů. Jste to právě vy. Díky tvořím a informuji. Bez vás by tohle prakticky i nebylo. No a o čem vlastně bude tohle video? No tohle video bude prakticky o tom, co můžete v budoucnu očekávat a na co se můžete těšit. Pro mě bude i zásadní, jak chci tvorbu posunout i o další level. Jak můžete vidět na svém Instagramu, Twitteru a všem dalším sociálníma sítěma, které mám. Informuju a sdílím novinky v širokém smyslu. No. A jak asi víte, tak ne vždycky mám ten čas na tvoření videí. No a právě teď nastal i ten moment, kdy já sám i nestíhám a psychicky to i nezvládám, což je dělání videí a mnoho dalšího, co se týče mé tvorby. Ale to se i časem mění. Teďka o velkých prázdninách, které budou, tak budu dělat videa. A videa budou opravdu speciální. Toto video je úplně první video na mém kanále, kde jsem odhalený. Ano, odhalený. Proč to video tvořím? A proč vůbec se odhaluji? No jde proto, že tenhle týden v neděli mi je 18 let a já chci svoji tvorbu posunout o další level. Proč? No je to zásadní pro mě, jelikož mám osobní život, co i já prostě nestíhám. A proč tohle tvorbu měnit? Nechci vůbec měnit svoje téma videí, co se týče Miracles. To vůbec. Tohle video je tedy první, což můžete vidět i na obraze, kameře, všechno je úplně prakticky ve špatné kvalitě. No časem se to změní. Teďka budou v létě vycházet nové videa, tedy od července. Tyto videa budou teď jako já tady jsem, tak budou k různým tématům, třeba k filmu, či rozbory, nebo i zpracování různých videí, co se týče samostatných. Ale vše bude pocházet z jednoho tématu. A to bude Miracle. Vlastně tohle točím. Točím to hlavně kvůli vám, že mě mnozí podporujete, ať už podobě lajků či komentářů. A tohle samozřejmě beru jako u mě největší motivaci, protože mě to baví. Ale jak asi víte, má svůj čas. A ten čas já i moc nemám. Mám školu, mám práci, mám prostě osobní život. Ale to neznamená, že by se chtěl vykašlat na svou tvorbu videí. To vůbec. Chci prostě svou tvorbu posunout i o další level. To, že budu dělat videa hlavně pro vás. To znamená, že budu dělat videa, jako jsou tato. Novinkové mixy, všechno. Beru si hlavně inspiraci od třeba Olkus Miracles nebo i Torena. Když mi bude 18, tak YouTube mě naplňuje. I z části, protože já ho beru jako můj koníček. Něco, co dělám o svým volným čase. Hlavně pro vás. A co se týče toho, tak YouTube bude i pro mě zásadním důležitým koníčkem. Jako moje novinkové kanály, Instagram, Twitter. Všechno bude a bude to i nadále. Jak si můžete všimnout mého pozadí, to se brzy změní. Bude to kompletnější, bude to lepší a i kamera bude vybavenější. Ale jak říkám, čas to je něco, co je prostě zásadní. Časem se to zlepší, ale nebojte, nezhorší se to. Já doufám, že se vám moje tvorba bude i nadále líbit. A zatím si můžete všimnout, že na Instagramu, Twitteru, všech sociálních místích, tak jsem aktivní a budu aktivní i nadále. Děkuju všem, kteří mě podporují, ať už v podobě lajků či komentářů. A děkuju právě vám, jelikož jsou to 2 roky na YouTube, což je i neuvěřitelné. I když se toto video zpozdilo o necelý měsíc, já se za to velmi omlouvám. A novinkový mix, který chci udělat, bude i takhle vypadat. Děkuju všem, nashledanou.